Takže čau, jsem tu zase já, Elektro, a dneska budeme hrát znova hru Little Alchemy, protože mě neskutečně baví. A uděláme si, doufám, nové věci. Tak jo, můžeme jít na to asi. Dobrý, už se nám to načítá. Tak, a my jdeme hrát. Takže skončili jsme u akvária, kdy jsme ho chtěli nějak to udělat a byli jsme u čeho? U glas? Asi jo. Ale mě, jak jsme dokončili nahrávání, tak jsem to nechtěl udělat, ale mě to napadlo. Kde to je? Tady. Toto. A haj. Nejde. Nebo počkej. Nejde a hajbal. Že bych to nějak rozsekal na obilí. No, tak to nejde. Jo, když tak stáhnu se, nebo dal jsem si nastavit takovou věc, že vy kam šáhnu, tak to vidíte, jo? Abyste měli přehled. Takže budeme krás. Nic. Haj, nic. Hajbal, nic. Jinak chtěl bych vám říct, že s Davčou a s Marťou, co jsou moji bratranci, budeme točit buď v pátek, anebo 14 dní, protože já bydlím na Jižní svahu, stejně jde než oni, a v paneláku. A prostě chci točit s něma, takže challenge, nebo takové budou fakt asi jenom s něma. A je to sice hlavně můj kanál, ale jsme se dohodli, že oni vždycky něco natočí, pošlou mi to, já to sestříhám a potom to dám na YouTube, takže, ale musí to natočit a musí to být aspoň trochu dobré. Takže tak jsme se dohodli a pokud to chcete vidět jenom je, já vám v tom nebráním a můžete si počkat, až mi něco pošlou. Tak. Zatím nic, jako. To mě celkem mrzí. No. Sunglaze. Nic. Nic. No nevím, jestli z akvária vůbec bude něco udělat. No, tak z akvária asi nic nebude. Máme udělat život. A to jak jako? To vezmeme podle mě plant. To bude něco s rostlinou. 100%, protože rostlina je jakože už živá bytost. Dá se to tak říct. Protože, no, víme svoje. Takže pokapáme uvnitř. I to by mohlo nějak se z toho udělat život. A podle mě z toho života udělal právě ten bratr. Co to je? Zkusíme to spolu spojit. Nic a splant nic. Tak ale máme to, což je dobrý, no. Takže nová věc, jsem ani nečekal, ale já bych chtěl ten život. Energie. To bylo nové? Flower květina. To je hustý. To myslím, že bratranec ani nemá.
To byl z Gardena. Tak jsem to nemusel dávat znovu. Co to je? Greenhouse? Počkat. Nejde to s akváriem? Že to vypadá jak akvárium. Nejde. Se když tak bratrancu zeptám na jednu věc. Já vím, že jde nějak udělat město. To bych vám chtěl ukázat. Ale to bych musel vědět. Vím, že z cihly potom uděláte zdi, potom ze zdí a ze zdí uděláte dům a dům a dům, vesnice a vesnice a vesnice, město. Jak dlouho natáčíme? 5 minut. Super. No, to už máme. Seaweed? Co to je? To nemá ani. Hustě. Si tady přidám. Je. Kluci. Jo, já zkusím dělat i toto. Water lily. Hustě. Kdybyste nevěděli, co to je, tak to je. A jak to říct? Já nevím, jak se to jmenuje. Kruci. Jak se tomu říká? Kruci. Já jsem zapomněla, jak se tomu říká. Kaktus. Kaktus, kaktus, kaktus. Super. Můj kaktus. Jo, jsem už nepotřeboval. Jsem to nic. Nůžky. Bychom to ustřihli. No to je to samé. To jsem mohl čekat. Tož. Nic. Seaweed. Nic. Dobře. Storm. Slunko. Sunflower. Slunečnice hustě. Hustě. Počkat, kyslík. Hustý. Dobrý. Jak dlouho natáčím? Za 8 minut už jsme toho dali jako celkem musím říct dost. Počkej, co je toto? Nevím. Že já to nedáváme s tímto kruci. Water. Jo, to je to. Teď water lily. Dobře. Vítr. Nic a kabel. Nebo to je drát, myslím. No, tak jo. Z toho to asi nebude. Já vím, že jde udělat nějak dua. A to si myslím, že se Sky z nebe. To je nebe, ne? Sky. No. Dobře. Tak zkusíme to. Ještě máme 5 minut. Takže pohodička. Nic. A mně se tato hra strašně líbí. Jako já jsem jo ani nehrál. Jako, než jsem ho natáčel. Ale jak jsem měl těch 48, to mě mrzí. Jsem dal do 20 minutové. A mě to YouTube prostě ne to. To je škoda hodně. Horizont to už mám. Ale to byla fakt škoda, mega škoda.
Oheň. Sun, jo, to už mám. Flower. Garden. Nic. Co to bylo? Co jsem to vytvořil? Počkej, tady to je, že jo? Teleskop! Děláš si srandu. Z čeho to bylo? To bylo z ISO? Z lávy? Z lávy? Lightu? Highball? Z čeho to bylo? Z glass to nebylo? To bylo normálně z glass? Hustě. Tak 70 věcí, to jsem já chtěl popravdě udělat, takže splněno. Co? Night, že jo? Jo, night to bylo. Jakože noc. Jo, je to night. Si děláš srandu? Galaxie. To si ze mě děláš srandu. Oxygen. Kyslík. Abych to nezase... No, dobrý. To myslím, že ty... Atmosféra? Děláš si srandu? Ty kámo, štěstí mám. No. Ježiš, horizon už mám. Furt si to přidám ještě aj. Pár. Počkej, nepřetáhl jsem to už. Už jsem se lekl, že to mám delší. Vesmír? Děláš si srandu? Jako... Jo, to už mám měsíc. Ale to si ze mě děláš srandu? Jako 76 věcí už. Ty kráso. Teleskop. Počkej. Teleskop a vesmír. To by mohlo být něco vyzkoumané, ne? Ne. Já se to teď budu hodně hlídat. Příště asi budeme dělat něco z toho kyslíku, no. Jak to tak vidím. Jak? Prostě. Se to jenom tak prostě zadal vedle sebe a hned mám novou věc. Ty kráso. Oxygen and plant. Nechci nápovědu, ty podvod. A nebo se na něj podívám potom. Schválně vás nechytám. Co všecko budu mít. Já vím, že už to za chvilku mám vypnout. Ty jsem vzal vůbec moc. No nic, tak jo. Toto by bylo asi z Little Alchemy. Z druhého dílu vše. Jo, asi jo. Ty jo. 77 věcí jsme udělali. A já fakt děkuju bratrancovi, že mi to tam napsal. Protože to je fakt dobrá hra. A chci točit, dokud nebudu mít všecko. A já se s váma asi rozloučím a uvidíme se třeba u třetího dílu z této super hry. Takže čus!